A dnes tedy z Boží milosti je před námi Ušá Arba Šlošin, čili 34. hodina nad prorokem Zechariášem a rozborem jeho proroctví. My tedy jsme pořád stále v tom 24. dni měsíce Ševatu, to je ten 11. měsíc v tom hebrejském kalendáři druhého roku krále Dareja Hystapsese, kdy se stalo těch 8 podivuhodných nočních vidění. A zabýváme se tedy již delší dobu tím čtvrtým nočním viděním, které prorok dostal od Hospodina. A já tedy připomenu. Hospodin způsobil, aby prorok Zachariáš viděl velekněze Jehošu stojícího před andělem Hospodinovým a Satan, jak je stojící po jeho pravici, aby ho obžaloval. A Jareni et Jehošua kohen hagadol, omet lifne malach Adonai veha satan, omet al jemino le siteno. My jsme si rozebrali dopodrobna v těch předešlých biblických hodinách některé důležité momenty, aby jsme vůbec pochopili toto noční vidění. Velice důležité bylo si položit biblické základy k pochopení, kdo je velekněz Jehošua, jaký je jeho původ vůbec, jaký je důraz v písmu na velekněžský úřad, jaká jeho historie, jeho rodu a tak dále. Pak jsme se zabývali dopodrobna i samotnou postavou, která se stále opakuje v těch nočních viděních, a to je anděl Hospodinův, který, jak jsme si už dokázali na mnohých textech, je dle mého přesvědčení a mnohých vykladačů jistě preinkarnační zjevení samotné druhé osoby Boží Trojice Pána Ježíše Krista, tedy zjevení Pána Ježíše Krista ve Starém zákoně ještě předtím, než přijal své lidství a narodil se na tento svět, těchto míst, těchto preinkarnačních kristofaní ve Starém zákoně je více a tady v Zachariášovi je to velmi důležité téma. A dále jsme se tedy zabývali postavou Satana, tedy toho, který stojí po pravici velekněze Jehošuji. My jsme si museli položit základy a zabývat se touto postavou, protože v písmu jsme si řekli, není mnoho míst, zvláště ve Staré smlouvě, kde by Satan byl explicitně jmenován a kde by jsme se mohli dozvědět něco o jeho působení přímo. Ale na základě kontextu dalších textů písma jsme si ukázali něco o tom, co nám Boží slovo poodhaluje o původu tohoto padlého anděla. Poukázali jsme si na to, že to byl původně cherub zastírající, cherub ochránce, který má také jméno, že Jitřenky syn, nebo také světlonož. Řekli jsme si něco o tom jeho pádu, ale ukázali jsme si tedy také zvláště na to jeho působení. Protože Boží slovo nám z Boží milosti poodhaluje mnohé věci o této osobě, když ne všecky, ale mnohé, které bychom jako věřící lidé měli vědět. A určitě by mělo nás zarazit to, jak je vůbec možné, že někdo takový má přístup před samotného Boha Hospodina, a nejenom přístup, ale že se může postavit po pravici samotného velekněze, aby ho obžaloval. Takže my jsme se i na základě biblických textů zabývali na tom, jaká je vlastně role, jaká je vlastně působnost Satana od jeho pádu. Kladli jsme si otázku, jak je možné, že svatý, třikrát svatý Bůh neustále nejenom, že trpí Satanovu existenci ve svém tvorstvu, ale také, že jsme si poukázali, že to není bezdůvodné, že Pán Bůh má svůj dokonalý plán a že ve své svrchovanosti to Satanovo působení má své zcela vymezené hranice. A že toto působení Satana jsme si rozdělili do několika rovin. Jednak jsme si poukázali, že Satan tedy vystupuje jako ten, který žaluje před Hospodinem, a to nejenom v době starozákonní, ale ukázali jsme si, že toto je věc, která je naprosto aktuální v novozákonní době, protože dle písem Nového zákona víme, že i Satan v novozákonní době si vyžádal, aby nás mohl tříbit jako pšenici, a že ještě doposud má stále přístup před Hospodina, aby nás dnem i nocí obžalovával. Pak jsme si ukázali na to, že působí jako ten, skrze kohož Hospodin vykonal řadu svých soudů. Jako vládce tohoto světa, jemuž byla dočasně Hospodinem svěřena vláda nad syny neposlušnosti, Satan skutečně vládne mocnostem a duchům zla, kteří potom
sekundárně ovlivňují vlády a moci tohoto světa. Mnohokrát jsme viděli ve Starém zákoně, že to byl právě Satan, kterého si Pán Bůh přímo nebo nepřímo použil k tomu, aby vykonal trest nebo aby vyzkoušel svůj lid. Mluvili jsme o králi Davidovi a sčítání lidu, mluvili jsme o Asýrii, o mnohých zásazích boží, kdy vlastně ty okolní národy, jejich vedení, jejich duchovní moci stály za tím, kdy Hospodin vykonal své soudy. Ale také jsme si ukázali, že Satan působí také proto, a to Hospodin dopouští, aby všichni ti, kteří nemilovali pravdu, uvěřili lži a byli tak spravedlivě odsouzeni. Takže Hospodin dopouští působení Satana i z tohoto důvodu. A další věc je, že naopak pro ty, kteří milují Pána Boha, tak jsme mohli vidět už v případě Joba, ale i dalších starozákonních svatých, ale i v novozákonní době a v případě mučedníků nad tím můžeme přemýšlet, že mnohokrát platilo a vždycky bude platit, že všechny věci napomáhají dobrému těm, kteří milují Boha. Totiž těm, kteří byli povoláni podle Božího rozhodnutí. Pán Bůh působí všecko tak podivuhodně, že i to Satanovo působení, ty jeho zkoušky, nástrahy v našem životě působí k tomu, aby v nás Pán Bůh prohluboval naši víru, aby nás přibližoval k sobě, aby nás dovedl do toho doplnění, toho naplnění, toho, aby jsme se stali plně podobny svým bytím, chováním Pánu Ježíši Kristu, aby tedy dokonal to naše posvěcení a oslavení. Je napsáno v listu Římanům, že si je apoštol Pavel jist, že nic, ani mocnosti, andělé, ani smrt, a teď vyjmenovaná všechny ty věci v 8. kapitole, nás nemohou oddělit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši našem Pánu. Ale my opravdu musíme být velmi pozorní na to, kde a na jaké straně stojíme. Jak jsem říkal již dříve, Pán Bůh už v zákoně Mojžíšově mluvil o tom, že nechá povstat ve svém lidu falešné proroky, aby skrze ně zkoušel svůj lid. A je jasné, že za působením těchto proroků stál a vždycky bude stát Satan a jeho moc. A není to absolutně nic, co bychom my jako věřící neměli vědět. To, co je pro nás velmi útěšné, je fakt, že to všecičko se vždy děje pod naprosto svrchovaným Božím vedením, že Pán Bůh vždy bude pánem a bude všechny tyto věci až dokonce bedlivě hlídat, aby se završily přesně tak, jak on ve své dekretivní vůli zjevil skrze své služebníky proroky. Takže my můžeme vědět už z úst Pána Ježíše Krista, že co se týče osudu Satana, tak je dávno rozhodnuto. Satan je již odsouzen, vládce tohoto světa je již odsouzen. Ale bylo by naivní se přiklonit a hloupé k teologickým směrům, které říkají, že Satan je již spoután a že jeho soud byl již vykonán. To je prostě tak daleko od pravdy a tak nekoherentní s ostatním písmem, že skutečně kdo tomu věří a kouká stále na zprávy, na stav ve světě, tak nevím, kde nachází obhajovu pro své myšlenky. Satan skutečně není stále spoután a naopak podle těch znamení doby můžeme jasně vidět, že ty pomyslné eschatologické hodiny jednoznačně se daly do pohybu. A Satanovo působení nenabylo ještě vrcholu. My víme, že doba, kdy bude Satanu předána neobvyklá a naprosto neporovnatelná moc, tedy doba velkého soužení, je stále před námi. A kdy bude i Satanu dáno, aby rozpoutal válku se všemi svatými. A nejenom, aby rozpoutal válku se všemi svatými, kteří tu budou, ale aby je přemohl a přemáhal. Aby byla otestována víra lidí, kteří se dožijí doby velkého soužení a zůstanou zde. A nejenom to, Satanovi bude dána moc, aby svedl skrze antikrista, falešné proroky, nevěstku, celý obydlený svět. A aby všichni, jejich jména nejsou zapsána v knize toho zabitého beránka, v knize života, byli spravedlivě odsouzeni.
Takže my musíme počítat se satanem, musíme přemýšlet. A prorok Zechariáš nám v tomto vidění odhaluje něco mnohem ještě hlubšího. On nám ukazuje skrze hluboké obrazy na podivuhodné skutečnosti Božího plánu spásy a vůbec všechny věci, které bychom my měli mít na potaz. A ty se netýkají pouze Izraele. Oni mají veliký přesah. Oni mají veliký přesah do současnosti. Oni mají veliký přesah do budoucnosti. Protože toto vidění jednak poukazuje na soteriologii, ale i také na eschatologii. Takže my se zabýváme hluboce tímto textem, kdy vidíme tedy velekněze Jehošu, vidíme ho stojícího před Hospodinem. Nestojí před Hospodinem přímo, ale stojí jako každý člověk, protože nikdo nemůže přijít před Boha Otce sám skrze prostředníka. A tím prostředníkem, který je mezi Hospodinem a veleknězem Jehošou, je anděl Hospodinův. Je to Pán Ježíš Kristus, Mesiáš, budoucí Mesiáš, který byl vyhlédnut už před stvořením světa. Víme, že už se nám mnohokrát ukázal v těch viděních, nejednou. A tento podivuhodný anděl vystupuje v autoritě Hospodina, ale s Hospodinem samotným také mluví. A Satan stál po pravici velekněze. A my jsme si řekli, že to slovo Satan je odvozeno od slovesa hebrejského Satan. A stál tam proto, se to no, což je infinitiv hebrejský, který je složením tedy té předložky, toho vlastního tvaru slovesa a zájmené koncovky třetí osoby čísla jednotného rodu mužského, což my bychom měli přeložit do svých biblí, aby ho obžaloval. Koho měl obžalovat? Koho tam obžalovával a před kým? Obžalovával velekněze Jehošu. Tady chci, a nebudu to dopodrobna rozebírat, aby se vám vybavilo všecko, kým je Jehošua, koho představuje. On tu nestojí sám za sebe jenom. On tu stojí jako představitel koho? Božího lidu, Izraele. On zde zastupuje ten boží lid, ten poexilní boží lid, který se navrátil z toho babylonského zajetí. A co Satan dělá? Obžalovává ho. Víte, písmo nám zde explicitně nezaznamenalo, co je náplní této žaloby. Boží slovo zde nenachází Pán Bůh žádný další důvod, aby nám dopodrobna řekl, v čem spočívala Satanova žaloba na velekněze Jehošu. Ale já myslím, že písmo nám naznačuje jasně v kontextu, čeho se ta žaloba mohla týkat, a my se k tomu dostaneme. Vy jste za domácí úkol měli přemýšlet nad tím ohárkem vyrvaného z ohně. A my, aby jsme to všecko pochopili, tak se teď musíme zabývat tou satanovou žalobou a tím, v jakém stavu velekněz Jehošua stojí před andělem Hospodinovým. Víte, i když zde nejsou přímo v textu zmíněny slova satana, které zazněly před na konto velekněze a božího lidu, tak ale je nám nutné se zamyslet nad tím, jestli teda ta žaloba satanova byla před Hospodinem vylhaná, jestli byla opodstatněna, jestli bylo z čeho vůbec velekněze Jehošu a Izrael obvinit, anebo to opravdu měl Jehošu, jak se říká, v kapse, protože tam stál a neměl se čeho bát. A to je otázka. To je otázka. Já myslím si, že biblisté, kteří znají kontext toho, kde se Izrael nachází, v jaké jsme době, co předcházelo, tak už jenom z kontextu písma musíte vidět, že Jehošua nebyl vůbec v dobré pozici sám od sebe před Hospodinem. Izrael byl potrestán, velmi potrestán za svoje hříchy a nekajícnost 70letým zajetím. Kolik proroků Hospodin poslal Izraeli, aby činil pokání a navrátil se od svých zlých cest před Hospodinem. Víte, tady je mnohem důležitější také přemýšlet nejenom nad konkrétní žalobou, ale nad tím principem, který je důležitý i pro novozákonní církev.
Byla tedy satanova žaloba věcná? Měl na co satan navázat? Víte, čím začíná služba proroka Zachariáše? Jaké bylo první poselství, jaký byl první úkol a první věci, které měl zjevit Božímu lidu a připomenout v tom druhém roku, v tom osmém měsíci? Čím začal? Pán Bůh vás miluje, jste úžasní. Tím začal svoji službu? Ne, my jsme to probírali. To slovo bylo velmi vážné a nezní zkazatelen často. Zachariáš 1.1. V osmém měsíci druhého roku vlády Dareja stalo se slovo Hospodinovo slovo k proroku Zachariášovi, synu Bekariáše, syna Idova. Hospodin se velice rozněval na vaše otce. My jsme to probírali, já se tím nebudu dnes zdržovat, ale proč se Hospodin rozněval? Co byl ten důvod? Já myslím, že není lepšího shrnutí, než u proroka Ezechiele, kde Hospodin ústy proroka Ezechiele vystihuje podstatu toho, proč se rozhněval a proč Boží lid potrestal. Ezechiel 16.35. Proto slyš Hospodinovo slovo nevěstko. Hospodin se obrací na nevěrný svůj lid a nazývá ji nevěstkou. Toto praví panovník Hospodin, jelikož bylo rozhazováno, nebo byl rozhazován tvůj bronz a byla odhalována tvá nahota při smilnění s tvými milenci a se všemi tvými ohavnými bůžky, stejně jako prolitá krev tvých synů, které jsi jim vydala. Proto hle, shromažďuji všechny tvé milence, s nimi se stěšila, a všechny, které jsi milovala, se všemi, které jsi nenáviděla. Shromáždím je k tobě z okolí, odhalím před nimi tvou nahotu a oni všechnu tvou nahotu uvidí. Bratři a sestry, tento obrazný jazyk, nevybíravý a velice tvrdý v originále, používá Hospodin, aby vyjádřil duchovní hloubku, podstaty, co se dělo v Izraeli. Izrael byl nevěrný Bohu, Hospodinu, s jinými bohy. Izrael smilnil s okolními národy. Izrael prováděl své syny ohněm. Obětoval je ohyzdném obě Moabců, Molochovi. To všecko se dá vyložit, ale Pán Bůh tady mluví jako ke své ženě. A proč? Protože burcuje její city. A co zde říká? Mluví zde o její nahotě. A mluví o tom, že ty její milence, ty, kteří ji svedli, ty on přivede. Právě je. Aby se stali nástrojem jeho trestu. Vydám tě do jejich ruky, zboří tvůj násep, stvrnou tvé výšiny, svléknu ti tvá roucha, seberu tvé ozdobné předměty, ponechají tě obnaženou a nahou, přivedou proti tobě shromáždění, budou na tebe házet kamení a probodnou tě svými meči. Tvé domy spálí ohněm, vykonají nad tebou soudy před očima mnohých žen. Víte, ženy tady musíme mínit jako ostatní národy. Izrael se stal výstrahou po tom, co s ním Hospodin učinil. Odradím tě od prostituce. Tady jsou mnohem tvrdší slova než prostituce. A také nevěstčí mzdy už nebudeš dostávat. Zanechám své zloby proti tobě a má žárlivost se od tebe odvrátí. Budu mít klid. A již se nebudu hněvat. A proto, jako ty jsi nevzpomněla na dny svého mládí, mluví o vyvedení z Egypta, mluví o tom, když si Hospodin vzal svoji ženu. Mluví o Sinajské smlouvě. Ale Izrael nepamatoval. Izrael nepamatoval na dny svého mládí. Panovníka Hospodina jeho žena neposlouchala. A k těm všem svým ohavnostem přiložila to, že si je nebrala ani k srdci.
A tak Hospodin používá velmi tvrdé vyjádření. Jsi dcera své matky, která si oškliví svého muže i své syny. A jsi sestrou svých sester, které si zošklivili své muže i své syny. Vaše matka je Chetejka a váš otec Emorejec. Víte, jaká je to potupa pro boží lid slyšet? Což pak nebyl Emorejec a Chetejec ten, který měl být vyhlazen z kenánské země proto, aby získal Izrael? A pán Bůh říká, tvá matka je Chetejka, tvůj otec je Emorejec. Proč? Oni nebyli obřezáni na srdci. Oni si nebrali k srdci výtky Hospodina. Takže přemýšlet nad tím, jestli byl boží hněv proti Izraeli přiměřený, nebo spravedlivý, nebo jestli vůbec nějaký byl, to je jenom výňatek. Čtěte Izajáše, čtěte Jeremiáše, čtěte Ozeáše. To bude zvonět v uších. Málo se o tom mluví. Ale my si z toho máme vzít poučení, protože ty všechny věci se staly na poučení nám, kteří jsme se ocitli na konci věku, jak říká apoštol Pavel v 10. kapitole 1. Korinským. A o hrozné zkáze sionské dcery, o tom byla napsána celá jedna kniha. Víte jaká? Pláč Jeremiášův. Ten mluví přesně o těch událostech, které se odehrály v době, o které mluví Zechariáš. Je to doba, kdy se boží lid navrátil po zkáze Jeruzaléma, vyplenění chrámu a babylonském zajetí. Ale to jsou kontexty. Víte, my se dostaneme dneska k něčemu tak explicitnímu. A jsem zvědav, jestli vůbec jsme někdy přemýšleli nad tím, do takové hloubky, jak je nám to v písmu zanecháno. A to je stav božího lidu, který je zde nám přímo v textu popsán. Právě ve způsobu, jak stál velekněz před božím andělem, andělem Hospodinovým. Jak tam stál? Jak byl oděn? Z toho musíme vyvozovat, jaký byl stav tehdy, tedy druhého roku, vlády krále Dareja. Čili jsme už dávno v období Ezdráše, Nehemiáše, obnovy chrámu před Bohem. Mohli všechny ty boží soudy a babylonské zajetí očistit a smít tu vinu Izraele před Hospodinem. Byl už boží lid čistý? Bylo to v pořádku? Víte, dnes nám bude trošku zvonit v uších. Čekají nás nevybíravá slova, které naši překladači velice umně zahladili, aby jsme neznali v takové podstatě, jak jsou v originále. A jenom málý, který překladatel dal aspoň poznámku pod čarou, v jakých šatech to byl vůbec velekněz oblečen. Ale my máme jít ad fontes. Já jsem přesvědčen, že bychom měli respektovat odkaz reformátorů, že se musíme, a vykladači jsou povinni, se navracet k originálním jazykům a čerpat z jejich hloubky. A to, co vám dnes řeknu, to vám určitě nebude příjemné. Takže špinavé šaty velekněze, někoho, kdo zastupuje boží lid před Hospodinem. Jak to tedy máme v textu? Zachariáš 3:3. Jošua byl oblečen ve špinavých šatech, když stál před andělem. Vyhošua hajá i vůš by gadim covim. Slovo covim. Je tady někdo, kdo by věděl, co to přídavné jméno covim znamená? Od jakého podstatného jména je odvozeno? A já věřím, že bude přihořívat. Co znamená hebrejsky ceva? Covim. Špinavé? Slovo... Slovo cava v hebrejštině znamená lidský výkal. Opakuj. Je to strong 6627. Co vím, znamená šaty doslova zmazany lidskými exkrementy nebo výkaly. Toto slovo je například použito v Deuteronomiu 23:13. Kdy Hospodin mluví o tom, jaké pravidla mají panovat v Hospodinově táboře. Vně za táborem budeš mít vyhrazené místo, kam budeš chodit na stranu.
Mezi svými nářadními budeš mít kolík. Než si venku dřepneš, vyhrabeš jim důlek a své výkaly cevacha. Co s nimi uděláš, zase přikryješ. Vždyť Hospodin tvůj Bůh chodí po tvém táboře, aby tě vysvobodil, aby ti vydal tvé nepřátele. Ať tedy tvůj tábor je svatý, aby u tebe nespatřil Hospodin něco mrzkého a neodvrátil se od sebe. Pán Bůh pamatoval i na to, jak mají nakládat v táboře s lidskými exkrementy. To je v zákoně. Uráží to naši humanismus? Možná. A mnohé překladače zřejmě taky, protože málo který překladatel si dovolil aspoň dát do poznámky, co to slovo znamená. V hebrejštině je mnoho slov mluvící o špíně. Ale toto slovo je moc vážné. Kde se ještě vyskytuje, kde je odvozeno Ezechiel 4.12, to se taky moc neříká zkazatelé. Tam si dokonce Hospodin usmyslel, že přikázal proroku, kdo by věděl, že si má připravovat chléb. A kde ho měl péct? A to je to slovo, to je explicitní výraz jenom pro lidské exkrementy. Prorok byl tak zděšen, že prosil Boha, aby to nemusel činit. A Pán Bůh mu řekl, že to dovoluje a že si tedy může připravovat svůj chléb na jakých exkrementech? Na kravských. Proč to Pán Bůh dělal? Libuje si v takových věcech? Protože ta věc je strašně závažná. Hospodin řekl už Ezechielovi. A pokud budeš chtít jíst ječný podpopelný chléb, upečeš si jej před jejich očima. Před očima koho? Svého lidu. Izraele. Na lidských výkalech. Hospodin řekl, právě tak budou Izraelci jíst svůj pokrm nečistý mezi pronárody, kam je zaženu. Co tedy Izraelci dělali v Babyloně? Jedli svůj chléb. A jaký ten chléb byl v božích očích? Nečistý. A byl tak nečistý, že Ezechiel měl za úkol jíst tento chléb, připravený na lidských výkalech, nakonec tedy Hospodin mu povolil pít si ho na kravských. Ale to samé slovo je použito, že jeho velechnězovo roucho bylo smazáno fekáliemi. Umíte si to vůbec představit? Takhle stál před Hospodinem. A ještě měl po pravici satana, aby ho obžaloval. Hospodin nepotřeboval ani satana, aby stál po jeho pravici. Může se před Hospodina někdo postavit takto? Může někdo obstát před všemohoucím Bohem v takovémto rouchu? Já myslím, že kdybychom šli na hrad k prezidentovi, šlo by to takhle jít oblečeni? Nebo na úřad? Nebo kdybych tady někdo z nás se takhle postavil? Já myslím, že ne. Že na to nám stačí zdravý rozum. Ale víte, to není poprvé, kdy Hospodin používá takto explicitní výrazy, které jsou nám často našimi překladateli tak nějak... Nehodí se to přece, no. Tak. Ale kdo vůbec člověku dovolil umravňovat Hospodina? Víte, já vždycky se rozezlím, když vidím tyto snahy dnešních překladatelů obrušovat hrany ostrého meče Božího slova. Co si vůbec člověk může dovolit? Když něco Hospodin řekl, tak to řekl. A víte, ono se nám to nelíbí. My si rádi vezmeme ty čisté věci, ty palmové, fíkové lístečky na sebe, aby jsme zahladili ty svoje nepravosti, ty svoje hříchy. Ale obstojí to před naším Bohem? Jak se Hospodin kouká na naši spravedlnost? Jak se kouká na naše spravedlivé skutky? Což v nás právě mnohokrát v písmu naši spravedlnost nepřirovnává k špinavému rouchu. A jaké slova volí? No, Izajáš, který žil
7. století před Kristem, ten nepoužil dobrá slova. Zase špinavé roucho? Ale jak to roucho bylo špinavé? Izajáš. A zase, který překladatel to přeložil? Nepamatují slova, neznají přídavná jména? A nebo je to natolik pro nás nepřijatelné, aby Bůh k nám takto mluvil? Co říká Izajáš v 64. kapitole o naší spravedlnosti? Všichni jsme jako nečistí a všechny naše spravedlnosti jsou jako poskvrněné roucho. Není, kdo by vzýval tvé jméno. Kdo by se vyburcoval, aby se držel tebe, neboť si před námi skryl svou tvář a vydal si nás do moci našich zvráceností. Nečisté roucho. Jak je nečisté? Bratři a sestry, Pán Bůh tady nechal zapsat Izajáše, nebo jestli se nespletl. Beget idim. Co je Eda? Hebrejsky. Beget idim. Eda je měsíční perioda ženská. Je to vhodné to tu říct, nebo bychom měli Hospodina umlčet už zde? Jako roucho poskvrněné menstruační krví. Takový výraz použil Hospodin ústy Izajáše, který překladatel to dnes přeloží. A proč? V Levitiku 15:19 mluví Hospodin, jak se koukal zákon na ženu, když měla svoji periodu. Byla nečistá. Levitikus 15:19, když má žena výtok, a to je ten měsíční výkon, měsíčky, doslova měsíčky, od slova čas, něco, co se střídá za měsíc. Totiž svůj pravidelný krvavý výtok bude v období svého krvácení nečistá 7 dní. Každý, kdo by se jí dotkl, bude nečistý až do večera. Všichni jsme zvadli jako listí, naše viny nás odnášely jako vítr. Bratři a sestry, jsou to silné slova, ale oni by nás měli burcovat. A ne hladit po ramenou. A tak si musíme uvědomit, a teď jsme v tom Novém zákoně, to by tam snad nikdo si neodvážil říct. Jo. A co takový Juda? Když hovoří o tom, jak máme zachraňovat jiné. Máme si dávat pozor a jednat obezřetně. A proč? Jak? S těmi, kdo pochybují, mějte slitování. Zachraňujte je jako z hořícího ohně. Mějte slitování i nad jinými, ale s obezřetností. Ať se vám oškliví jejich plášť poskvrněný hříchem. Zase obrousíme? Jaký je to slovo pro plášť? Je tady řecké slovo chiton. Věděl by někdo, co znamená chiton? Co to bylo? Kde se používal a kde nosili v antickém světě chiton? Je to spodní tunika. Je to něco, co nosil člověk na holém těle. Spodní prádlo. Jste viděli poskvrněné spodní prádlo od těla? Pán Bůh přichází do velmi explicitních vyjádření, aby nám zvýraznil váhu těch věcí. Oděv poskvrněný tělem. Chcete, abych vám jako lékař vykládal některé podrobnosti? Myslím, že některé znáte sami z vlastních hygienických záležitostí. Ale tyto věci v písmu jsou. A co takový Pavel, neznauk, nedozdělanec, jednodušší člověk, který neovládal příliš kojné řečtinu? Mluvím jako blázen. Pavlova řečtina byla nejvytříbenější ze všech. Pavel byl vyučen u nohou Gamalielových. Když dnes jazykovědci studují jeho listy, žasnou. A Pavel mluví stejně. On použije vulgarismus. Když mluví o tom ve Filipenském, jak se staví k vlastním zásluhám a spravedlnosti. A zase, kraličtí aspoň dali slovo hnůj, ale v dnešních máme odpadky. Ale sestra Jitka nás poučí, je tam řecké slovo skybalon, skybala,
což my lékaři víme, že nejsou odpadky. Co je skybalon? Když apoštol Pavel říká, že to všecko považuje za hnoj. Neboť pravá obřízka jsme my, kteří sloužíme v duchu božím, chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoléháme na sebe, ačkoliv já bych mohl spoléhat i na sebe. Říká Pavel, zdáli se někomu jinému, že může spoléhat na sebe, já tím více. Obřezán 8. dne, z rodu izraelského, z kmene Benjamínova. Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon farizeus, jde-li o horlivost pro následovatel církve, jde-li o spravedlnost, která je ze zákona, byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista uznal za ztrátu. A opravdu také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše svého pána. Pro něj jsem všechno se zřekl a pokládám to za skibala. Skibalon je řecký výraz pro velký kus stuhlé stolice ve střevě, který může způsobit nemalé obtíže. Nevědí to naši překladatelé, aspoň kdyby otevřeli slovník medicíny. Je to vážné. Pavel použije velmi tvrdý výraz. Ale proč? Protože my jsme velmi zahleděni sami na sebe, velmi si ceníme svých zásluh a neuvědomujeme si, jaký je náš skutečný stav před Bohem. A jak vážný je hřích, jak hrozný je hřích. A jak znečišťuje člověka před Boží tváří. Tak si vemte, když znáte zákon, jak mohl velekněz vstupovat před Hospodina. Jak měl být oděn, co musel předtím vykonat, aby vůbec se mohl postavit před Pána Boha. Musel se obmýt, musel se očistit, musel dodržet jasně dané pravidla, musel si odít čisté roucho, které bylo očišťováno i krví. Musel jednoznačně předstoupit tak, jak Pán Bůh dal, protože hrozilo, že Pán Bůh ho usmrtí. A tady máme velekněze Jehošu, kterého viděl, který byl oblečen v rouše špinavém, znečištěném lidskými fekáliemi. Potřeboval ho ještě Satan vůbec něčeho obviňovat. Víte, to úplně stačilo proto, aby ho Pán Bůh na místě zabil. A nejenom jeho, ale i toho, za koho tam stál. A teprve, když budeme přemýšlet, do jaké hloubky nám to písmo zjevuje, tak si uvědomíme, co se tady stalo. Hospodin měl všechny důvody planout proti Izraeli hněvem. A měl všechny důvody je vyhladit. A Jehošu na místě zabít. Ve vztahu ke své svatosti. A on to neučinil. On to neučinil, ale dokonce učinil něco, co je naprosto zarážející. A to je, že se Jehošuji zastal, napomenul Satana a potom sám Jehošu nechal obléknout do čistého roucha. To je tak hluboké. A to je tak hluboká teologie, která je podstatou celonovozákonní smlouvy, že my se k tomu budeme samozřejmě ještě několikrát vracet. Ale jde zde o to, že si musíme uvědomit, proč to Hospodin učinil. Bylo to pro zásluhy Božího lidu? Bylo to proto, že si to Boží lid zasloužil? V žádném případě. Byla to Boží milost. Boží nepochopitelná milost. Svrchovaná milost, která se zastala Jehošuji. Navzdory tomu všemu. Vždyť kdyby tak Hospodin neučinil, tak by nebyl spasen vůbec nikdo. My si musíme uvědomit, že tady Jehošua zastupuje celý Izrael a celý Boží lid. Kdyby Pán Bůh se nerozhodl slitovat a skončil s Izraelem a že k tomu měl mnoho důvodů a opakovaně, tak by nikdy se nemohl narodit Pán Ježíš Kristus.
nemohl by přijít spasitel. A je vidět, že kdyby záleželo na věrnosti Izraele a jeho službě, tak by nikdy ke spasení člověka nedošlo. A toho se byl Satan velice dobře vědom, protože Satan nemá zalíbení v boží milosti a už vůbec nestojí o to, aby Pán Bůh někoho spasil z lidí. A taky zde uplatnil svoje jasné možnosti a chtěl donutit Hospodina na základě očividných důkazů, aby to s božím lidem skoncoval. A tady vychází najevo boží věrnost a nezasloužená milost. Bůh se rozhodl slitovat nad ostatkem Izraele i přes jeho očividné nedokonalosti. A myslím, že slovo nedokonalosti, pokud je přirovnáme k lidským fekálím, je slabý výraz. A proč? Aby mohl naplnit všechny svá převzácná zaslíbení své milosti v otázce spásy člověka. A neučinil tak jednou, ale opakovaně. Žalm 103:8. Soucitný a milostivý je Hospodin, pomalý k hněvu a velkého milosrdenství. Nebude se pořád přít a nebude se hněvat věčně. Nenakládá s námi podle našich hříchů a neodplácí nám podle našich provinění. Vždyť jako vysoko jsou nebesa nad zemí, tak mocně je jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Jak daleko je východ od západu, tak od nás vzdálil naše přestoupení. Jako má otec soucit se svými syny, tak se slitovává Hospodin nad těmi, kdo se ho bojí. On přece ví, jak jsme utvořeni, pamatuje, že jsme jenom prach. Ale i kdyby synu Izraele bylo jako písku v moři, jenom ostatek bude zachráněn. To nemluví o všeobecné milosti. Římanům 9:29. A jak to předpověděl Izajáš, kdyby nám Pán Bůh Cevaot nezanechal símě, byli bychom jako Sodoma. Byli bychom Gomoře podobni. Byla to nezasloužená boží milost, která zachovala ostatek Izraele, která ho provedla ohněm soudu, jako ten oharek vyrvaný z ohně. Ne pro spravedlivé skutky, ale pro svoji milost a rozhodnutí. Hospodin musel káznit a trestat mnohokrát boží lid pro jeho odvrácení a neposlušnost. A velmi často byl nástrojem jeho soudu Satan. Čteme u Amose 4:9. Byl jsem vás obilnou rzí a snětí. Vaše mnohé zahrady, vaše vinice, vaše fíkovníky a vaše olivy sežraly kobylky a přece jste se ke mně nenavrátili. Je Hospodinův výrok. Poslal jsem na vás mor, tak jako na Egypt. Zabil jsem mečem vaše mládence spolu s vašimi zajatými koňmi. Způsobil jsem, aby stoupal smrad z vašeho tábora do vašich nosů. A přece jste se ke mně nenavrátili, je Hospodinův výrok. Vyvrátil jsem vás, jako Bůh vyvrátil Sodomu a Gomoru. Byli jste jako poleno, to je ten výraz, jako poleno, zachráněné z ohně. A přece jste se ke mně nenavrátili, je Hospodinův výrok. Proto s tebou naložím takto, Izraeli. A protože s tebou naložím takto, připrav se na setkání se svým Bohem, Izraeli. Hle, ten, kdo vytváří hory a tvoří vítr, kdo oznamuje člověku, jaká je jeho myšlení, kdo činí rozbřesk temnotou a kráčí po návrších země, Hospodin, Bůh zástupu, je jeho jméno. Jste připraveni se postavit před Hospodina? Setkat se se svým Bohem? Jste oblečeni? Oblečení boží spravedlnosti v Pánu Ježíši Kristu je zde jednoznačně pro každého teologa úplně očividné. My se tím budeme dál zabývat v dalších biblických hodinách. Ale já opravdu chci, abyste si dnes vážně vzali na srdce, jak velmi přísná a hluboká slova Hospodin v originálních textů, pokud se Duch Svatý nemýlí, mluvím jako blázen, používá. Já mám opravdu dost překladů, kde se ubranšují hrany. Protože Pán Bůh něco řekl. A my bychom to měli slyšet ne jednou, ale dvakrát.
A jak naivní, a jak hloupé je si myslet ve srovnání s tím, to, co skutečně Pán Bůh mluví, že Pán Bůh bude dnešní lživé proroky a učitele přehlížet. A že pochlebovačná ústa a úlisný jazyk, který převrací Boží slovo v pravý opak, zůstane bez potrestání. Víte, přemýšlejme nad tím, jak nepochopitelná milost to byla, že Pán Bůh učinil to, co učinil. Protože to se netýká jenom historické události, kdy Pán Bůh sejmul ze svého lidu vinu, ale je to obrovský teologický důraz na to, co Pán Bůh definitivně učinil v Pánu Ježíši Kristu. Když jsme svlékli toho starého člověka, který byl oděn v takto krásném rouchu, a mohli jsme z Boží milosti obléknout Kristovu spravedlnost. A jestli si církev myslí, že to není slovo pro ní, tak bratr Scholz nedávno kázal na hostinu Beránkovu. A byl tam jeden muž, který nebyl přijatelně oblečen. A Pán Bůh řekl, nevadí, já to chápu. Opravdu? Tam už nebyl čas se převlékat. Pán mu řekl, vemte ho, svažte ho a hoďte ho do té venkovní tmy. Jestliže jste Krista přijali jako svého pána, tak v něm také choďte. My se budeme příště zabývat tím napomenutím Hospodina Satana a budeme se zabývat také otázkou laciné milosti. Protože je nám zde jasně v textu ukázáno, že Pán Bůh neskončil tím, že kněze převlékl a pak řekl, je to v pořádku, Jehošua. Nyní běž a žij si podle svého. Protože Pán Bůh napomenul i velekněze Jehošua a dal mu úkol. Protože pravá víra, která věří v Boží milost, se musí projevit skutkem pokání a změnou. Není možné, aby někdo tvrdil, že byl obmyt Kristovou krví, a dál chodit v rouchu ohyzdném, poskvrněném. Nevyznávat své hříchy, neočišťovat se. Velekněz Jehošua slyšel jasně z Božích úst, co má dál dělat. Potom, když byl obmyt nebo převléknut do čistého roucha. Všimněme si, kdo koho může převléknout. Může se Jehošua sám očistit? Mohl sám něco změnit? Ne. A to by nás mělo vést do pokory a uvědomit si, co Pán Bůh říká. Spasení není z vás. Je to Boží dar. Nikdo z nás se nemůže chlubit svojí spravedlností před Hospodinem. Naše spravedlnost je v písmu popsána ošklivými slovy. Jednou je přirovnávána k fekálím a podruhé k menstruační krvi. To není moc příjemné. Tolik dneska, bratři a sestry, ode mě. Přemýšlejme nad tím. Přemýšlejme, kolik moc toto obmytí Pána Boha stálo. Protože Pán Bůh ty šaty čisté někde musel získat. Musel někde je vyprat. Takže teď je možnost doplnit, ptát se, jestli něco nebylo zřejmé nebo